Strana 49, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte a výsledek zapište smíšeným číslem. Takže mám sčítat a očítat zlomky. A výsledek zapsat smíšeným číslem. Tak, jdu sčítat a očítat. Nejdřív si zkontroluji, jestli je jmenovatel stejný, a to jsou pětiny. Takže fajn. 4 plus 6 rovná se 10, minus 2 rovná se 8, a 8 je větší než 5, takže můžeme zapsat smíšeným číslem. 8 děleno 5 je rovná se 1, zbytek 3, 3 pětiny. Tak, jdu na Bčko. Kontroluji jmenovatele devítiny. Fajn, takže 6 minus 3 rovná se 3 plus 11, 14. Takže to se rovná 1 a 5 devítin zapsáno smíšeným číslem. Kontroluji, je to v sedminách, sedminy. 11, 10 a 10 sedmin. Už to říkáte za mě 1 a 3 sedminy. Pochopili? Uvidíme. Přesvědčíme se. D a E vypočítejte sami. Takže na chvíličku si přerušte video, mezi tím to vypočítejte a podíváme se za chvíli na řešení. Tak a jdem na to řešení. Tak já jsem počítal. Dobře, a teďka co vy? Takže tady vám to vyšlo 1 a 4 šestnáctiny a Ečko 5 a 5 třináctin. Tak, zopakovali jste si sčítání a odčítání zlomku a ještě jste k tomu přidali uh, převádění na smíšené číslo.